Vánoční večírek v době střelby na Filozofické fakultě, následné mlžení a výmluvy, preference kolem 3% a silná kritika krajských organizací. I tak by se dali schrnout aktuální problémy předsedy KDU ČSL Mariana Jurečky. Blíží se jeho konec ve vedení strany a jakou zprávu vyslali senátoři nepřijetím u istambulské úmluvy? Zeptám se bývalého předsedy Lidovců a také senátora Jiřího Čunka. Dobrý den, pane senátore. Dobrý den. Jak moc se pod Marianem Jurečkou kýve předsednická židle? Tak já bych odhadoval, že hodně. Že ten, nejenom ten večírek, ale celkové vedení, celkové vedení a působení ve vládě má ten výsledný efekt, že stále nám padají procenta. Takže myslím si, že i to je důvod, proč se nad sebou musíme zamyslet. No, říkáte, že asi hodně se kýve židle. Na druhou stranu, když se dívám, tak pro setrvání Mariany Jurečky v předsednickém křesle hmm. hlasovalo 25 ze 30 přítomných členů širšího vedení vaší strany? No, já vím, že to, jenom když to přepočítám, proto, aby tam se trval teď na tom celostátní konferenci, tak to bylo asi 53% pro hmm. to, aby se trval. To znamená, že je to téměř půl na půl, takže stačilo, aby přišlo pár lidí a, a jakože tam všichni nebyli, no a hned to mohlo být jinak, takže... Ne. Ale samozřejmě ono to hlasování, jenom on důvěře a nedůvěře, ale podle stanov je to tak, že jediný, kdo může odvolat, anebo zase zvolit předsedu, je sjest. Ano. To znamená, to bylo jenom vyjádření nějaké, ne, tak se kolegové rozhodli takto, no. Sjezd bude na podzim. Na druhou stranu, ano, sjezd je suverén a může v tomto ohledu rozhodovat jen a pouze, ale na druhou stranu by předseda mohl svoji funkci složit již dříve. Nemusí skládat jenom v zákrytu se sjezdem. Měl to udělat? Podle mého názoru měl, protože <kly> eh, jestli dobře vnímá to veřejné mínění, to řekněme vlnění v politice, které je trochu symptomatické samozřejmě, ale podle toho mohl poznat, že by bylo lépe, kdyby odstoupil co by předseda, protože by uvolnil, to by nebyl, řekněme, nebylo by to plácnutí do prázdna, protože když by on odstoupil, tak by byl určen ten, kdo ho zastupuje a ten, kdo ho zastupuje, by vyjednával v té pěti koalici, a také s premiérem o těch dalších věcech. To znamená, už by to nebylo tak, že on vyjednává stále sám o sobě. Že? A, a mohl tu situaci tím vyřešit. Myslím si, že to měl udělat, a, nicméně se svobodně rozhodl jinak. Teď jsme se bavili o té stranické linii. Vy říkáte, že měl složit pozici mm. předsedy KDU ČSL, měl zůstat ministrem? Nebo má zůstat ministrem. To už je další věc, právě že ty kroky nemusí být nutně spolu spojeny. A když ale přenecháte rozhodování o sobě samém někomu jinému, tak protože ti dva ministři, které tam máme, tak o těch rozhoduje také on, nebo jedná o tom s premiérem. Samozřejmě zase, jak už jsme na poli vlády, tak z pohledu legislativy je to tak, že odvolává ne koaliční, jakýkoliv předseda odvolává předseda vlády, ale a samozřejmě byly doby, kdy někdo tlačil na odvolání jako ministra a ten předseda vlády se zdráhal, pak ještě prezident se může zdráhat. Nicméně takové to odblokování té situace si myslím, že by bylo lepší, kdyby on udělal tento první krok, no a pak ty ostatní by se děli v nějaké závislosti na jiné situaci. Použil jste termín odblokování situace. Co, jako co to znamená? Vy tu situaci, a teď nevím, hmm. jestli stranickou, anebo tu pětikoaliční, vidíte jako zablokovanou? Ne, tu stranickou. Tu stranickou vidím jako zablokovanou té pětikolce, kromě Pirátů, kterých je pár, tak těm čtyřem stranám nezbývá, buď nic jiného, než to položit nebo se dohodnout a samozřejmě ta forma dohody a forma podpory a, a nebo být ve vládě, tam je zase mnoho možností, ale v každém případě... No jasně, případě... ale mimochodem jako poznámka, myslím, je na místě ta, že už na začátku bylo jasné, že to nebude jednoduchá záležitost na jako půdory jsou čtyř, respektive pěti mm, stran. Mm, tak to není jednoduché akorát. To určitě ano, ale co je v životě jednoduché? No, právě. Takže to není nic překvapivého. Ano. Mě zajímá to zablokování u lidovců. Proč to vy, jako jeden z lidovců, chápete jako zablokovanou situaci? Já to chápu, protože můj pohled na, na filozofii stranickou, tedy strany, a každá strana má mít filozofii, pokud. Ideologii. Já se tomu strobu, tomu. Slovu vyhýbám, protože ono by to mohlo zavádět nějaké konsekvence. Ideologie není úplně slovo, které je vonavé, řekněme. Dobře, tak jako Ale, se o nějaké myšlenkové náplni toho, ano, co ta strana chce dělat tak, se společností. Když to řekneme česky, a, a tak to je přijatelnější. Mhm. Nicméně... M, m, tato mnoho stran tedy, nebo některé strany žádnou myšlenkovou náplň nepotřebují. Jednají ad hoc, dívají se na veřejné mínění a co zrovna lidé chtějí, tak to zrovna udělají. A to, že to mění každý den, tak to je jiná věc. Ale řekněme, ty kamenné v úzovkách strany, které jsou tady déle, tak by měly být řízeny nějakou Nějakou myšlenkou a zároveň filozofií, tedy. A měli by vědět, jestli jsou konzervativní, liberální a tak dále. A tady u nás si myslím, že jsme se vydali cestou, se kterou já nesouhlasím už od vzniku té vlády. Taky jsem to vyjádřil, ale vzhledem k tomu, že jsem byl poměrně osamocený v tom názoru. Uh -huh. Tak jsem, protože tam jsem z titulu toho, že jsem senátor, tak mám právo docházet do. Nebo být účasten těch jednání, tak jsem tam přestal chodit, protože to pro mě byla ztráta času a pro mě to byly velké nervy vždycky, když jsem přišel a sděloval, že to vidím jinak. Pardon, tak, pane Senato, proč to pro vás byla ztráta času? No, protože ten výsledek byl vždycky nulový. Já jsem si řekl, co jsem chtěl, ale mm -hmm. ta většina se nikdy nenašla, která by to nějak respektovala. Tak mně přišlo, že je možná lépe, nechat to nové vedení, tehdy to nové vedení, ať e, prostě prosazuje své myšlenky a ukáže, e, kam to půjde. A e, musím říct, že mě nejvíc vadilo a vadí to, že Marian Jurečka je člověk zkušený. Kdyby to byl úplně nějaký člověk, který tam přišel poprvé, tak chápu, že když přijdete někam poprvé do nové práce, kterou jste ještě nikdy nedělal, tak děláte mnoho chyb. A byť lidé, většina lidí samozřejmě politiku vidí jenom z dálky a nedělají, ale vzhledem k tomu, že to je naprosto politématická záležitost, kdy rozhodujete, musíte hlasovat o zdravotnictví, sociálních věcech, anebo potom zase o investicích, Samozřejmě. teďka o gripenech a tak dále, tak ti lidé se musí umět orientovat v tom, jak si udělat názor, jak získávat hodn... informace, podle kterých se budou řídit a tak dále. A Marian Jurečka tuto disciplínu. Podle mě už měl mít zvládnutou z toho vládnutí minulého a měl tušit, že když vstupuje do vlády, kde mantra ODS je superhrubé, nebo znovu nezavedený mm -hmm. superhrubé mzdy, kterou zrušili slavnostně s Andrejem Babišem, tak se ukázalo, že to je největší mina, kterou Andrej Babiš položil před tuto vládu, protože to je 140 miliard. A když mě by někdo řekl, my chceme, abychom to zrušili, tak bych se zeptal, dobrá kolegové, a kde ty peníze vezmeme? A protože ty peníze neumě, zaprvé to v té době nevěděli, doteď je nenašli, je to zhruba asi polovina, kterou vydělají, tak tam si myslím, že už tam měl Marian Jurečka zabrzdit. A pak to jsou ty personální věci, které podle mě. Taky dopustil, aby byli špatně a to, tu vládu a hlavně nás hodně znevýhodňují. A personální věci jsou? Personální věci jsou, že pokud si pamatujete dobře, tak Piráti si dělali zuby na, na Ministerstvo práce a sociálních věcí, měli paní Richtrovou hmm. na to. No a já si myslím, že jsme jim měli tohle nechat. A pak je druhá věc, že paní. Pekarová jako předsedkyně stany měla být v té vládě a měla nést odpovědnost, protože věřte mi, že je strašný rozdíl dělat jakéhokoliv ministra, člena vlády, na tož premiéra, anebo být být, předsedkyně Řekněme v poslanecké sněmovně funkcionářem. Hmm. Ta odpovědnost je diametrálně jiná.